Prosím tě, co to tady máš? Promiň, to je taková blbost. Někde zastavíme a koupím ti nový. 27 DL máme jenom v černém. Můžou být? To nevadí, beru. Prosím. Dejte mi to radši dvakrát. Kolik? To je 34 korun. Pro jistotu. Prosím. Se to rádo trhá. Naschledanou. Jaký je vlastně ten tvůj šéf? Hansen. Docela fajn. Ale ne, já myslím jako věk, titul, funkce. Záliby. Je mu něco přes 50. Potrpí si na porcelán, sklo. Sbírá starožitnosti. A hlavně ikony. Jo, a hrozně rád střílí. A kdy přijede? Teď někdy. Ty máš rád černý prádlo. Kdy ne? Kam mě to vlastně vezeš? Uvidíš.